Já už jsem docela ožralej, gamer. Taky jak trochu. Jako, je pravda, že to víno je trošku slabší, ale myslím si, že už jsem trošku navátej. Kámo, já jsem dostal nápad. Mám výborný... Počkej, já se na to napiju, jo, tak. Mám výborný nápad, kámo. Co kdyby jsme něco šli vykrást? Nebo by jsme šli Počkej, jako počkej. přepadnout nějakou Tak banku, kámo, budeme milionáři, chápeš já se to? na to ještě napiju. Já se vám taky ještě, na to si ťukneme. Ještě. Ačkej, na to si ťukneme. Já se napiju. Tak. Ty Logo. krásy, koukej na tu sklejku zase. Když se úplně tady, tyjo. Počkej, já jsem těch pítíšek měl nějak moc, já jsem tady to, ježiš. Co ty tady, pusť mě, nech mi ochutnat To taky trochu. ne, počkej, to naleju takhle, jo. A op. Ty do sebe klopíš, panečku. Ukáž. Já si taky napít, dej mi trošku sklenky. Ale, Už toho ježiš, necháme. počkej, o. Ježiši! Ježiši! Ježiši, gamer, to nevím, jestli bylo úplně ideální. Zvoním, Jiří, zvoním. Ježiši, kdo mě to budí, sakra. Sakra, to byla party včera. Jo. Gameři, kde jsi to skončil pro boha včera? Je mi zvoní, tyjo. Jo, probudil jsem se tady kousek pár bloků odsud v nějaký nemocnici, hele. Poslední, co si pamatuju, že zavřel z flašku, aby se to nevylilo, hlavně říkal, hlavně ať se to nevylije, spadl ze židle a... No, No nazdar! nazdar, Ježíš Maria, čau. Nazdar, čau. Hele, ti zamávám aspoň ty draku Ty jeden, ale čau. vypadáš dobře, sluší ti to, kámo, Jo, dobrý, dobrý. dík, jako v pohodě, v pohodě, v Čau. pohodě. Hele, poslouchej, mě včera tak jako... Ty jsi to včera tady trošku přehnal, ne, s tím chlastem. O, tak trošičku možná, no. Zase do němoty, co? No jo, klasický gamer, no. Já ti dám klasický Ale já game. tě mám rád, jako, to je proč tě mám rád, hele, to je proč tě mám rád, fakt super. Ahojda, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího dílu z GTA Online. Dneska budeme dělat hejsty, to znamená nějaký vloupačky, protože jsme měli včera s gamerem výborný nápad, když jsme tady popíjeli. Nekuř mi tady, gamere! A vítej! Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovky, je. Měli jsme s gamerem včera výborný nápad, jsme tady trošku popíjeli a napadlo nás, že bychom mohli na nějaký ty hejsty. Takže na live streamu se nám to seklo, protože byly přetížený servery, tak uvidíme, jak nám to půjde teď. Ale gamer, nekuř mi tady, prosím tě. Ty zase piješ? Tak sorry, no. Tak Sorry, když tak tady to máš na zemi, taky se ten. napiju. Jo, to Berta uklidí, dobrý, já tady taky doma hážu. Zdar. Berto, máš tady bordel. Hele, gamere, sehnal jsem ještě dva blázny, kteří do toho s náma půjdou, jo? Nediv se, jsou Jo, trošku divní. no ten napravo teda. Jsou trošku divní, ale musím to zvládnout. Jo, chlapi, jdeme na to. Tak jo, pojedeme spolu, ne? Já jsem pilot, já asi letím jinam, ne, jedu jinam než ty. Já jedu na letiště, kam jedeš ty? No, všichni Jo, jdeme spolu. asi má taky na letiště. Co říkáš na můj novou káru, gameři? To je tvoje? Jo. Vypadá zajímavě to, jo. Počkej, jak jede, až uvidíš. Kolik tě stálo? Ty jo, ani nechceš vědět, všechny ty loupačky, co jsme doteďka udělali, jsem utratil za tuhle káru. Masakr. Hej, neodři mi, no už je odřená. Kámo, je to má ještě navíc teď, To je chápeš? dobře, teď jsme přepadli ve tmě, teď nebudu tušit vůbec. Dostává. Bacha, další lidi, jo? Přijíždí tady. Jo, v pohodě, v pohodě. Já jdu nahoru na ten most asi. Tam jede jedno auto teď. Jedno auto je v klidu. Další, zezadu auto. Jo, tady zezadu jedno červený.
Ne. Jau, odkáč. Nestuj tam takhle, Gamere. Jsme tady dva. Jo, se mnou, no, já jsem tady s tebou. Jo. Hala, teďka to tam bouchne, koukej. Kde? Vydrž auto. Jo, sestřelil jsem je. Tak, a já jdu dovnitř, jdeme dovnitř. Ty krásu, tady z mostu nahoře jsou dvě auta. Nic, já letím pryč. Máš to? To zabil jsem tady další. Kryjte mi tu odjezdovou dráhu, já počkej, musím odletět. Pokusím se, tam jdu. Počkej chvíli. Ne. Tak jo, musím se tady ještě zničit jedno auto. Stáhněte to. Máme letadlo. Letíš? Jo, stáhněte to. Pryč. Jsi ve vzduchu? Jo, ujeď pryč. Už to otáčím nad runway. Aha, koukám, musíš kousek nad ní, tak. Krásně osvětlená runway, tak se mi to líbí. Pozor, trošku to houpne, jo? Připravte se! Jestli někdo napaluje, se připravte, trošku to houpne. Tak, a už jsi dole? Ne, ještě ne. Pomal, brzdi. Vysunul si podvozek, jo, doufám. Jo, mám. V pohodě. Jdeš v půlce runwaye. Ještě mám čas. Už jsi dole? Tak. A je to, jsem dole. Ty kráso. Kámo. Hele, už tě nevím, čekaj. A jsi v hangáru, ne? Jo. Tady zastavím. Jo, je to tam? Už tě nevím, čekaj. Nazdar! Good job! Tak jo, vím, ne? Máme za tebou dojít? Ne, podle mě ne. Jo, dobrý. Yes! Super, první část hotová. I am so ready right now. I'm ready! Hele, on si dává růžovou kuklu, ne? Dívej, on si dává... No fakt, že jo, kámo! To je blbec. Počkej, já jsem ready, jo, už dobrý, jo, fajn. Ty krásu, vypadáme hustě, kámo, to je prostě super, tohle se mi hrozně líbí. Dívej, jak jsem dal jasně pokerování oba dva, od hlavy až k patě. Ve skutečnosti by se nenechali udělat ani jednu kérku, tady mají kérek, že neví, kam dřív s něma. Pojď, nejdeš se mnou? Já mám rád tady to svoje červený. Ok. Ale se mnou jde z Piggy. Hej, kámo, to černý auto? Jsi blázen, to je mega hustý, vidíš to? Jo, no. Tak jo, kam máme jet? Ty krásu, on je mega rychlej s tím autem, kámo. Tak jo, pojď, Jirko, jedem. Já jedu, a ty si zastavíš v malejší auto. Autobus už je tady, já ho zastavím na mostě. Jste tady? Jo. Zabijte ty policajty, co jsou za náma. Sejměte ten vrtulník. Máme ztratit policajti. Já vím. Jeď, Jirko. Ty policajty, ty vrtulník musíš si moct nějak. Jo, už se stalo. Good, dík. Tak, já už jsem je ztratil. Tady jenom... To není úplně dobrý nám, přijíždět tady dálnici. S autobusem. Ne, oni ho vidí. Viděli. Viděli tě nebo ne? Jo, mám to zjít do pouště. Jo, vem to do pouště. On mi to radí. Mám vypnout světla. OK, tak. Vypnu světla a vypnu motor. A skrčit se.
Ten byl bez von trouby. Já vidím, že řídíš ty. Ne, ne. Já mám tu zelenou. Dívej, dívej, dívej. Jak nás neviděli, těsně tady projeli za náma. Hlavně, že hledají jeho a na autobus už zapomněli. Jak tady projíždí, ne? Policajtěk, jo. Dívej, dívej, za náma, ne? Jak jsou? Vidíš je? Naštosovaný, dívej. Jo, jo. Čtyři, ty kráso, tak jdem. Jo, to mám odvést tam tady kousek. No, no. Tam jsme hned. Nazdar! Čau, čau. Jo, jo, dík. Yes. Yes. Tak, gamere. Přivítejte strážníka, gamera a Jirku. No, nazdar, tak jsme tady. A tady vedle nás máme tým zakuklenců. Tak, půjdeme tímhle autem, ať to není nápadný. Tak, já jsem ready, Helen. My si stejně nemůžeme změnit oblečení. Kámo, my jsme dobrali policajti. To je super, no, tohle. Wow. Ale tady jsou. Vystupuje, vystupuje, pojď. Počkej, musím ujet. Ber ho to auto. A jdem. Mám ho. Jedem. Tak jo, jedeme rovně a pak bych zatočil doprava. Pacha. To je jedno, rozdělíme se. Zatoč někam do nějaké boční uličky. Tak. Tak jo, počkej mě. Já vím. Pojď, nastup, Jirko. Seržante. Jedem. Tak, můžem. Hele, Seržo. To byla jedeme dneska do policejní stanice, hele. Ale to je nenápadný, co? Prostřelný okýnko. Přední okýnko prostřelný přímo na spolujezdci, který jsem zastřelil. Ale tak měli jsme to dneska trošku tvrdší, to hnedka neznamená, že jsme falešní. Jo, jsme jo, tak jasně, určitě jsme, určitě máme prostřelný okýnko a pořád žijeme, nebo já ale teda. Ale v pohodě, jo. Jako, nějakou historku jim tam řekneme pěknou. Jo. No co si připrav. Pust máčky a jedem. No. Když jsme třeba zkoušeli zastavit ty dva týpky, že jo, který tohle chtěli ukrást. Ty jo, to jsou hajzlové, ty vole, chtěli ukrást autobusy. Na něm můžeme nadávat. No, podívej se. Ty chceš pokutu nebo co? Já bych mu dal pokutu, jo, přesně. Nás takhle naboural, ty jo, tam byl, to vůbec neměl co dělat, týpek. Jsme byli na hlavní. Ale máme máčky, že máme přednost všude. Tak už tam budem, teďka doprava. Zpomal, tak. Jasně, strašně. Prej, wow. Tak zpomal, nenápadně. Tam na tom žlutý musí zastavit, ježiš, ty nás jo, poznaj. Jo, v pohodě, obráceně. Jsem. Tam je Frank s Karlem, ty nás poznaj. Pojď pomalu. Nahoru tam je, nahoru. Nahoru, jo. Čau, chlapi. Čau. Co? No ne, tak v pohodě ne, tak ježiš, jde. No já mám pistoli v ruce, co děláš? Čau. Schov pistoli radši, jestli máš ruce. Nemám. Tak. To byla zase šichta, Marku, nebudeš tomu věřit, kámo. Zase tady máte Markétu schovanou. Ale já jdu do vyslýchací místnosti tady napravo, jo? Ale my se tady jdeme jenom podívat do vyslýchací místnosti. Ne, tak to. Tady. Ale mám to. Kámo, pojď si to přečíst tady tohle. Pojď si to přečíst. To je docházka nebo co? Tady. Ne, tady. Že přijímají nový lidi, ne, do policie. Krátká kariéra. Dlouhý rentier. Full pension. Free gun. Prostě zbraň zadarmo. Jako výhoda pracovní. Tak, dobrý, můžeme sem do auta jet. Já už asi vím, jak to uděláme, kámo. My asi teďka jsme dostali papíry k vyzvednutí toho týpka. My tam přijdeme jako policajti, že ho chceme vyzvednout s tím autobusem. No jasně. Dělej, asi něco tuší. Dělej, zapni máčky, jakože potřebujeme rychle odjet. Jakože jsme dostali hlášení. Kht, jedeme tam, dvojka, 76 tam jede. Kht, 76 tam jede. Dobrý, podle mě nic netuší. To je super tohle. Ne! Ups.
Ale tak jsem tady novej, se jo, dobrý, ještě zaučuju, víš, takže... Ještě, že máme vepředu ten nárazník železnej. Máme teďka to policejní auto zničit. Aha. Možná právě tím kanistrem. Jo, jo. Hele, mám kanistr, máš ho taky? Vem si ho. Prostě hlavně nezapal sebe, jo. Kde, já mám obušek, chceš nařezat? Pořádně polí to auto teďka. Políváš to? Já na toho střelím, jo? Jo, ale vydrž ještě. No, asi můžeš. Bacha! Už to bouchne. Hustě, kámo. Jak to hoří? No, to nevím. Jo, jo, za chvilku bouchne. Mě zajímá, jestli třeba nejdřív bouchnu jenom pneumatiky. Fakt, že jo? Jo, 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 pneumatika schořela. Teďka druhá, třetí a pak to bouchne, podle mě. Jo. A sedej, seržante. Tak jedem. A můžeme jet tam pomoct. Já to vezmu s kratkou. Teď máme vzít... Ne, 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 neber to tady s kratkou, neber to tam, ne! Tam se nedá vjet. Ne, v pohodě. Vidíš? To byla halus, že to tady bylo, to jsi nevěděl. Ale věděl, kámo. To jsi nevěděl ani omylem tohle, kámo. To neříkej, že jsi to věděl. Kdybys to viděl, tak jsi teďka rovně tam, kde je ten výjezd, a ne tady doprava, kde je slepá ulička. Ne, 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 tady máš jump. No jasně, jasně. Teď jsem o tom věděl, ne? Tady takhle to projedeš doprava a jedeš, víš co, pohodka. Aha, a kam jedeš jako teďka? Tady, tady k mostu, tady vlastně to zahnu doprava, koukej. A jsi na haluze venku, chápeš? Na haluze? To je dost na haluze, no, to máš pravdu. Ještě do ní čuky, no, správně, tak se to dělá. Tak, musím si trošku přiťuknout, ne, tak oslavujem. Tak jo. Ty jsi zdal hnědý sako, jo? No jasně. Ježíši Kriste. Se ti nelíbí? Ne, hnusný úplně. Nejhorší věc může být hnědý sako. Dívej, jak vypadáš. Ty, to je fajn. Vypadáš tak o 40 let starší. Nejhorší věc, to je komunistický hnědý sako a zelená košile, ty vojenská. Já vypadám frajersky, pojď. Já vypadám frajersky. Jo, a tamhle přijede k té radnici bez tak, někdo. City Hall. Koukni se na nás, ne? Jo, nemáme střílet, dokud ne to, nevystoupí z auta. Ty vole, hustě. Jak čumíme. Máme zabít každé jednoho, tak já beru toho s tím kufříkem, jo? Počkej, počkej, musím... Gimne. Ten se je víc vepředu, jo? S tím kufříkem toho beru já, ty vem toho vzadu. Jo, tak 3, 2, 1, teď. Well done. Now, go down and get their documents, and if the police... Tak jo, a musíme rychle, než tam bude ta policie. Zajď tam, dělej, oni to jsou jenom auta. Zajď tam, rychle, rychle, rychle. Brzdi! Brzdi! Ty jsi šmagor. Vylez! Já vylezu, ale... Čic. Blokuju to tady tajně. No, tajně to blokuješ, dobře, super, tak. Nemáš tam dveře, jsou pryč. Tak, neujíždej, neujíždej! Tak a jeď! Jeď pryč, ježiši gejvre, jeď! Jedu, nahoru, nahoru, tak. A ujeď někam, doleva. Tak, doprava. Ne. Do uličky, tady bude auto. No, už tam je. Doprava. Tak, doleva, tady do té malé uličky. Do té malé uličky, doleva. No, tak. Tak jeď, přidej.
Ty krás, teď už jsme v pastě, kámo. Teď už nás, jak jsou tři hvězdy, to už se blbě shazuje. Sorry, já jsem... Já mám rád palmy, no. Doleva? V pohodě. Ne, hlavně nejezdí tady na... Nesmíme umřít, gamer, nesmíme umřít. Ne, v pohodě, tady se zaparkoval. Tak se nehybej, tak pojď vystup. Vystup! Ne, já chci tady nahoře být. No tak jo, ale já vystoupím, já jdu pryč. Jsi chtěl být nahoře. Já no, už se v pohodě. Pojď za mnou. Ne, nebudu s tobou. Budeš. Sakra. Jsi ti říkal, jsi tam zaparkoval, tak by nás nenašli. Chápeš, podívej se na mě. Já se zblázním. Ne, podívej se na to auto, teď se podívej na to auto a na tu horu. To má úplně stejný odstín, proč myslíš, že jsem tam zaparkoval? Nepoznáš, tak nesi. Jo, to je kámen, to je v pohodě. A jedeš dál, chápeš? Jenom gamer může vydávat auto za kámen. Ježiši Kriste. Řekneš si, jo, to je kámen, a jedeš dál, víš co, v pohodě. Tak to ne, tak tohle bylo hustý, jak tam. Dobrej, proč myslíš, že tam dělá takovýhle odstín auta? Na schvál, abych ho mohl vydávat za kámen. Tak jo, oši, jsme tu všichni ready, můžeme na to jít. Jirko, startni to, jo, super, tak jo. A jdeme na finálus. Ale... Počkej, nech mluvit šéfíka. Ne, počkej. Rád bych ti řekl, že jsme jako určitě kamarádi, jako velcí, a že by bylo jako fajn, jakože až se bude jako řešit jako peníze a tak. Víš, abys na to jako si vzpomněl. Jsme kamarádi a tak. Ty seš prison officer s Dendou. Já nevím, co budu dělat. Nepamatuju. Nevím to, nedělal jsem to ještě. Tak pojď taky, ať seš ten officer taky. Tak, OK. Tak, já jsem policajt, ty jsi vězeň. OK. Já jsem ready, já se nemůžu změnit oblek. Já taky ne. Ty jo, jej, pilota máme. Demolition taky máme. Jo, pozor, pan pilot, jak se převlíkl. No, aspoň to bere vážně. Tak a jdem na to, hoši. Jak se usmívám, ne, zase jenom. Tak, pojďte. Tak. Tak pojď, jedeme tady. Jo. A my potřebujeme do toho auta, autobus teda. Teďka je tak. Já jdu jenom nechci. No dáš mi na navigaci, gamer, prosím? Už na tom pracuješ? Snažím se to najít, no. Je to ta modrá tečka tam? Jo, nahoře to je jasný, já jsem to hledal někde dole. Tam, jak jsme nechali ten autobus. Jo, to máš dobrý, zase po dálnici a... No, ono je to tam, jak jsme ten autobus nechali, no. Že teďka tam jedeme, já tam nastoupím jako řidič, ty tam nastoupíš jako vězeň. Jasný, ne. A budeme se vydávat asi, co jsem pochopil, tak půjdeme do věznice a budeme se vydávat za vězně. On tam to říkal tolik, že už si to pořádně nepamatuju, ale jo, je to na tom místě, jak jsme byli. Říkal něco ze střechu a s anténou. Já se tam budeme dívat na střeše na televizi. No, anebo těm strážným pokazíme anténu, aby se oni nemohli dívat. Jsem rád, že zatroubil, aby věděl, že už jedem. Je ono jen kousek ta věznice, jo? Tyjo, ty větrný elektrárny, ne? Jo, tady, tyjo, dívej. Kámo, už jsme tady, vidíš to? Jo, vidím to. To je střežený, to vidíš je na té mapě, ne? Jak je to udělaný do kruhu, jakoby. Hele, on už má letadlo, vidíš to? Už je na mapě letadlo vidět. Dej si first person, máš? Jo, mám teďka už. To je super, tyjo, koukni se na mě, Jirko. Ahoj. Čau, nazdar. Čau. Jdeme, jo? Jo, v pohodě. Teď buď ticho, nebo ti rozmátím tu držku! Tak, musíme být jako praví policajti a vězni.
Dobré, vezu sem dalšího bastarda na nápravu. Dělám bastarda, ty prde. Počkej, on jde zkontrolovat, dělej. Co čumíš? Máš to zaparkovat. Ješ, jeď. Ne, dělej. Jo, jenom jednoho mám, no, prostě bohužel. Hele, Franky, bohužel, není jich víc. Ty kráso, first prison ve věznici. Vidíš je? Už jsou tady s bouchačkama, bach na ně. Dělej, že ne, ty vlastně nemáš dát, že je znáš, já mám dát, že znám. No, tam máš zaparkovat kousek. Tak běž, jo. Hlavu dolů a běž. Mám jít dole teď? No, prostě nedívej se na ty stráže. Jdu dobře? Jo. V pohodě? Jo. Je tam ten strážník? Jo, ale nedívej se. Kouká na mě, kouká nedívej na mě. Se, ty se na něj nedívej, ty se na něj nedívej. Nedívám, ale vidím ho jako kolečko. No to nevadí. Mě... No vidíš, a střílí do mě i tak. A proč? Co on pozná, co se mu nezdá na tobě? Pojď tudy nahoru. Podle mě normálně takhle máme zaútočit. Myslíš? No jasně. Tak pojď, tady to musí oběhnout. Já jsem nahoře. Já taky. Lezu tam. Máme pořád ještě týmový životy, pojď. Nikudy se tam musíme dostat. Tady, pojď. Pojď za mnou. Ty kráso, plnej počet hvězdiček, tyjo. Sakra. Tak, tady jsem asi neměl líst. Kámo, kryješ mě? Nebo co děláš? Je tady dole vlevo někde jeden. Hele, jdu dolů, jo? Ty krás, jako mi pekřičí, ne? Dostaňte se na zem, asi fakt jsme to měli dělat takhle, no. Máš pravdu. Mami, tady za ním, pojď. To je to čistý. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me... Guys, there are some screws I hope we run into. Let's go! Ty krása. Tam jich je, kámo, si děláš srandu, ne? Krise. Kámo, tam jich je mega moc. Já umřu, na chvíli. No, jsem mrtvý, kámo. To si děláš srandu ze mě. No jasně, potřebujeme v jednou kousku, abych rád. Kámo, tak tohle je mega těžký. Teďka nesmíme umřít akorát už, no. Akorát. Když máš helikopteru, tak se střelte stíhačky, než oni se střelej mě. Ty krásně, mi tam ještě budou z helikopteru, jo. Já teďka tady musím chvilku počkat, aby se mi doplnili životy, jo, super. Kde jsou? Běžím tam!
Jo, už je vidím na mapce. A tady nevidím, jo tady. Jo, ty jsi ho zabil, dobře ty. Tak, kámo, to je hustý. To dáme, to dáme. Teď se mám zastřelit toho našeho. A tady je Vesta, super. Bacha, tam je nějaký auto nebo něco u tebe. Už je dole. Zprava nahoře někde jsou. Kudy jdeme? Já bych to takhle obešel asi. Bacha, už jdou. Jdeš ty vedle mě? Jo. Ale nevím, kam se máme dostat. Máme to vyčistit tu arénu. Prostě vystřílet všechny. Jo, ok. Jo, oni stál nahoře, aha. Ještě mě tady... Ne. Ty krám. Jsi tam připlet, ty jo. Nevykukuj vůbec teda, jestli máš málo. Není to potřeba. Mně se to doplňuje teď. No takže tak... v pohodě, já si počkám, já se jenom dívám, že bacha, je tam. On teďka... Jo, ale tady je jeden. Má i tam headshot. Taky jsem to tam, tam nahoře poslal. Totiž, víš? Já vím, já jsem tam jedno nebo dva sundal ze zhora. A tam je jeden, vidíš ho nahoře? Nevidím. Jo, už teďka vidím. Tam lehnul, no. Ty kráso. Tady jsou. Tady jsou dole. Mm-hmm. Dva. Tam je mělý mrtvý, ještě jeden. Ne, není. Je tam jeden za to. No říkám, ještě tam jeden za tou boxkou. Jo, ty do ní nejdeš, aha. Co děláš ty, kde seš? Tady. Za krabicí. Ah, ty já mám milimetr, kámo. Jdou dva, krým je. Bacha, a neumřeš, vole. Docela jsem dostal taky, no, po frče. Dal jsi ho? Ještě ne, teď. Já jsem ještě bacha, dva. Bacha, nelez tam vůbec, jsou tam nahoře snipři. This is a mess! Kde jsou ještě? Ty kráso, to je dobrá přestřelka, tyjo, na to, že to je v GTAčku. Kámo, teďka je tady, teďka se tady všechny postřílel, tyjo. Ne, dostávám odněkuď. Jo? Ještě další. Kráso, strašně málo. Tak tady se neschovávaj zatím, to tě vůbec nekryje totiž. Jo, strašně málo, ale. Můžu odejít? Já nevím, to musíš vidět ty. Co je? Tam jich po mně totiž střelilo strašně moc. Píše mi to, že se musím vrátit zpět k tomu. Ou, dostávám. V pohodě, sundal jsem ho. A bacha, vpravo jsou. Já se tady vyléčím. Tam někdo na těch schodech musí být.
Vidíš, ho tam jde? Ty máš dobrý zbraně, co? No, on je nahoře. Já dostávám zase, kámo. Já tam na něj vlítnu. Kde je? Tam je za schodama. Vidím ho, bacha. Ne, mám ho na mužce. Jo, je po něm. Good. Jo, ale kuky. Lezl si dovnitř, dozadu ho zavřel za sebou. A jedem, Mirko, pojď. Co říká? Bacha, jedem. Policajti. No, v pohodě, teďka už jenom zdrhnout. Kde přistává? Kam přistává, gamer? Já se ti kouknu. Někam na nějaké letiště musí přistát. No, označení to na mapě není, no. No to ne, to je na nás. Jo, teďka tady, kousek sem. Tam přistává. Ty už vlastně teďka vidíš, ne, na tom mapce. Jo, okej, okay, jdu tam. Ty krásu, děláš se stranou, to je hustý tohle. Jo, no. Máme plný počet hvězdiček. Jo, dívej. A teďka tam do toho nastoupíme, ne? On nastoupíme, ne? Je, on vystoupí. Jo, už tam jde. Tak to je hustý. Počkej na ní, až tam bude. Jo, super. A z vrchu nás ještě kryje týpek s vrtulníkem, ne? Jo, no. Pojďte do toho letadla. Aha, my taky, okej. Tak pojďme. To asi celo nejde, kámo. Jo, jde? Tady, aha. Tak pojďme. Hustě! Dej si first person. Čau. Čau. Tak to si děláš srandu. Triček udělal, ne? A dobře nás skryje ten s tím vrtulníkem za náma. Sejmul už všechny helikoptéry. Wow, tak to je hustý tohle, kámo. Dolů, že jo, má přistát nebo ne? Ne. A má proletět přes nějaký kroužek. No, ne? To stačí zhruba asi, já nevím, ale hlavně nesmí tady být to letadlo za vrtulník. Jo, už ho vidím, ten kroužek, vidíš ho taky? Jo. A to nebude stačit, musíme ztratit ty fízly. No. Neotáčej to, hlavně to neotáčej. Leď furt rovně, kámo, prosím, doleva, doprava. No, tak to je přesně ono, co on dělá, no. Ty zase pro nás půjdou, ty ten vrtulník. Ne, letí dobře. Přesně, ty jo, wow. Kámo. Yes. Tak jo, Jirko, jdeme skákat. OK, tak konečně už jsme to dali, pojď. Připrav se, neboj se, game, na takhle skoč. Hop. A co ten týpe, ten se odpilotuje sám, nebo co dělá? Ty se hlavně neumři, jo, gamer, furt ještě můžeš umřít.
A mesraz dole na té pláži. Ne, na silnici ne, nepoběžím na silnici potom pro auto. Dole na té pláži. tady máme sraz dole. Kde? Na té pláži. Jo, aha, tam se máme potkat, jo. No, ty jsem ti to teďka říkal. A ty se tady směješ tomu. Aha. Aha. To jsem nevěděl. Tak jo, já jsem tam přistál. To ty, blížíš se. Jsem tady, kroužím. Jo, vidím tě. Čau Jirko, pojď. Ne, do toho šutru, ne. Saltíčkem, kámo. Jak jsem si to dal, saltíčkem. Ne! Ježiši, to je blázen. Je, zaždene sílet. Ne, nastup, ne, nastup do toho. Jo, dobrý. Co děláš? Ty za to chtěl tak sílet. Tak už začal oslavovat, ne, tak... A teď do města. Já už jako čeká, že nějaká oslava. Jo, takže jsi do něj vystřelil prostě. Jo. Dobrý plán. Kámo, už to hrajeme 3 hodiny, tady to nejist. Já jsem zvědavý, kolik bude mít tohle 100 video minut, jako. To je hustý, doufám, že už... Tak nějaký 10-minutový video, tady tam vždycky, jo, dokončili jsme to. Jde 5 minut, pohodka, nebo 10 minut, pohodka. Vypadá to, že je hotovo, možná. Možná určitě, viď? Prosím. Tada! Jo! Ty opět to hotový po 3 hodinách. A? O, cože? Platinum! Nevia! Platinum! Nevia! Platinum! Yes! Šli jsme férovým dílem, proto tady zůstali. Podle mě, kdybychom jim dali mít, aby nezůstali. Jasně. Jo, first time bonus, 100 000. Já taky. Takže mám celkem 200 000. Taky. Yes. To máš asi jakoby ten bonus za to, když ten hejs děláš poprvé, nebo když ho splníš poprvé. Jo, abys měl tam velkou motivaci. Rank up. A potom ho můžeš dělat asi kolikrát chceš ten hejs, že jo? Jo. Ty jo, tak další 200 táců. Yes. Party mě na bitě. Ej! Complete. Na zdraví. Na zdravíčko. Ty jo, super. Hoši, super, ta tady chlastáte zase, pohoda. Ty jo, moc bych chtěl poděkovat obou dvou klukům, já nevím, jestli se na to budou dívat, ale jestli jo, tak jsou to nějací fanoušci, evidentně asi, kteří mě mají přidaný v přátelích. Takže díky jak tady Dendovi, tak tady druhýmu Spigy. A těm předchozím dvou. A i těm dvou předchozím, kteří byli předtím s náma, protože fakt to bylo náročný. Ale tihle dva s náma to absolvovali nejdýl asi. Hráli jsme to celkem 2 hodiny 50 minut. A myslím, že se zaslouží like. Pokud se vám tady ten sestřih líbil, nezapomeňte dát like. A mrkněte na Gamerův kanál, máte ho v popisku videa, to je tamhle ten v tom červeném tílečku s tím mustážem. Ahoj. Wow, tyjo. No, bylo to náročný. Pokud byste chtěli další hejsty, napište nám to do komentářů, dejte lajky, ať to vidíme, podle toho my poznáme, jestli vám to líbilo. Ale levitující flaška. Práci s dalšíma hejstama. Další. Dobře ty, jsi dobrý kouzelník, kámo. To víš, učil jsem se těch nejlepších. A teď dáme selfie, ještě tady kluci dej s náma selfie. Tak jo. Mně si vemte jednu tu flašku ještě, jo? Pohodě. OK, doufám, že se vám to líbilo. Budu se na vás těšit. Dobrý, kámo, Lester, teďka ticho. Budu se na vás těšit u nějaký další videí. Mějte se hezky a ahojda! Mějte se hezky, ahoj! 21.3. budu na ostravském Craftconu. Budete si tam moct koupit moje trička, náramky a hlavně tam budu já a budete se tam moct se mnou vidět, vyfotit a nebo pokecat. Ostravě jsou prý ty nejhezčí holky, tak jsem zvědavej a těším se. Více informací o této akci se dozvíte na odkaze v popisku videa.